Rampung, rampung. Kok jutup? Nowiak. Jak Nowiak? Nowiak. Mas zase jsou stromy, jo, bacha. Uhodíte do boku do toho stromu teď. Dostal jsem se do pasty. Jeden strom míš a máš na druhý. Tak sily není, bohužel. Pojď, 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 pojď.
Ty jo, snažíš se vytáhnout auto a natáhuje ho celou velánu, pojďte se na to. Jak se zamčil, on se o tebe vytáhnul. No, dej to až tam za ten. Je to? Ne, to je mrtvé, no. Dej to, bude turbo. A můžeš tam dát normálně to? Jako rychlejší mám. Bez toho. Bez toho. Tady ho, tu jsme jeli tady ten. Ještě tu máme jednu hoši schovanou takovou. Jo. Ta, ještě tam ten kopeček, ne? Ten Louis. Jo, to si dále. Tady můžeme jít na nás. Kluci, jenom to vytáhneme a jedeme dále. Nemůžete jít za auto. Tak my si to vytáhneme. Co kdyby se něco stalo a to mělo dolů? Jo, teď se dívejte, jak zraní hoda kvalty, jak se to zapíná. Tak to tak budeme dělat. Hlavně z okna. My nejedeme? Počka. Čeho se tak bojíš? Ne, no.
to je takový jev tady pomalu. To bude se divit tam mohla jest to, jak si jezdil tam, ne teď toho výjezdu. To jak si jezdil, budu se tady nahoru. Teď. To jde pomalu, jo? Na volno by. Jednou bylo.